jsem Jara Vacko a jsem tady s Dominikátorem. Ahoj. Hele, koukej za kýl. No počkej, oni to nevidí, když já streamuju, že? Ne, já nestreamuju. Já to ukážu, Wow. To je dobrý. Nice, samu. Kam do té samuraj hezké. Bunny girl. Woo. Ty krása, wow. Za jeden ten a tady to je all. Hej, okej, takže lidi, už jdeme do hry? Budeme hrát Dua? Ne, on jde do hry, už tam jsem. No tak to je skvělý, jakože tam si jo. Hello, motherfucker. Dělej můžeš. Hello, motherfucker, bitch. Nic prostě. Hej, okej, takže jsme... Co? What? Jsem tam. To je skvělý, se loaduje. Jsem pomalý mobil. Dominiku. Můžeš aspoň jednou sklidnit. Skvělý. Na se ty nosky ne. Já jsem skvělý, neví. No nemáš oblečení, nemáš tady tričko. To je jedno, víš, jak mám svaly. Co? Jak mám svaly. Co, jak to jazdy jsem vyskočil? Já s tím, já tam ještě nejsem. Máš taká spolu. Či. Já jsem... Já jdu 6, 5, 3, 2. Wow, mě si... Jo, čus. Wow, já už tady tak na tom přesně se mě to joinulo. Kámo, hej, musíme tam parat spolu. Kam, pík? No, asi jo. Okay. Ne, pod pík. Ne, podáme počinok. Sem. Okej. Okay. Mě se to nenačte, no. Už. Skvělý, jenomže jako... Nice. Jdeme win. Lidi, já jsem pro player. Hej, Dominik taky, měl level 45. No kolik? Ne, 30. 30. Já jsem 40. Ne, já jsem, no jo, 40 jsem měl. No vidí. 42 myslím. Uskákej, gaďo. Okej. Okay. Třeba neříkej mi tak. Ty můžu říkat jenom já kámošům. A já jsem tvojí kámoši. Počkej, jdeme do faktory? Nejdem. Neříkej mi Lady Gaga, protože to bude trapný. Lady Gaga. Co máš za... Jo, proč jsem no skin? Proč mám no skin, když já mám smajlíkovej? A já mám fuck. Ten, já mám i skin na ten. Kam jde na to dolů? Na ten snu. Ne, tam to já. Já mám i ten jako, jak máš ten ser, tak na to mám skin. Ne, ne. No jo, jo. Wow, 5 HP jsem sobral. Ten máš bačí už jako mě. Jo, pak. Jaký? Mám trojkovej, jaký. Fakt? Mám granátomet. Mám další. Mám botičky. Jo, mám granátomet. Já mám vodičky, jak se s ní lítá, já jsem tady... Že dáš double jump. A dá ti to full damage. No, když spaneš trošku z letí večky, tak jo. Hej, člověk. 105. A chci to se taky. Kde? Nevím, ale je to fakt hrozný ten blbej granátomet. Kdyby jsi mi dal ty botičky. Nevím, jasně. Jo, ne, našel jsem je. Jo, už mám taky. Konečně. GG, ale mě se to laguje jako... Pasa. Jsem tu. Hello, tu je Kelo. Jo, fakt. No jo. Hello, Kelo. Hello, tu je Kelo. Kelo, tu je Kelo. Škoda, že tady nejde těžit matroš jako ve Fortniteu, nebo tady bylo hrozně moc matroše. What? Kam hey, taky Jana Baťoch? Tady máš trojkový Baťoch tady. Tady ho mám. Ne, mi to... To si úplně skraje. Kam já fakt nemůžu full damage. Víš, že jede zóna. Ne, nejde. Jede? Tady máš někde, tady máš. Přímo nade mnou. Nad tebou. Stále jsem za mě závislá, závislá. Wow. Já zatím letím do zóny. Proč to nelítá ještě? Musíš dát double jump. No jo, ale tak když chceš ještě jednou lítat. To musíš jenom takhle, jedno, až dopadne, tak pak můžeš zase. Hele, tady máš žoubu, tak si ji sežer. Já jsem nejí závislý. Stál se za mě závislá. Vám se všem. Mám pět, ne, ne, pět HP. Mám minus 5 HP. Jetpack. Hej, hej kámo, víš, je dobrý, že ani jeden nemá jeden kill a je top, jsme v top 12, top 10, protože jsme... Cože?
tady chcípnu? Ne, po mně to neubralo. Tak to jak to chce, taky takový číte. Kámoš, je bude nejmenší zóna a my jako... Jako 12. Wow, ubral jsem se. No jako fakt. Wow. Přemýšlím, to ubere. No teď mi ubere. Ne? No, tak mě teď ubralo. No mě to teď tak. Ne, mě to ne. Ne, mi zase... Kámo, já se z jednou stál knoknu. Hej, více ne... Wow. Chceš medkit? Jo. Tak pojď sem. Jsi mi nemohl říct dřív, že máš. Ježíš, já se ho dávám. Kvůli 5 hákám. Nebo ti dávat dvě. Proč je vím, jaký jsi? No jasně, on si nejde nový, ne, to nejde medkit, to jsem se tak. Kolik máš medkitů nula, vej? Kolik máš na 29? 33. 33 máš? 23. 23, já mám 35. OK. Hej, máš vestu? No. No tak pojď ke mně. OK. Ty jsi nejlepší, že můžeš udělat tohle. Je. Já jsem přelítěl auto. Hej, člověk. Já vím. No, na vestu. Hej, kamo, někdo trošku střílí, ty ne. Někdo je na baráku, vidíš ho? Výplem střílen. Hej, a někde pod barákem. 300 na barák. A někde pod barák, na 52. Na 52 jsem dostal. Ču, pod barákem, pod barákem. Pod barákem a je buknoknutý. 34 down, 54 down, dead. Tak ty jsi vyžírka. Neže, nejsem, chci mu dal dva hity. A hodně velký. O, už to je kovávesta. No, ale byla to... No, hodně. On tak, teď Dominika. Ne, ty mi to ubere. Ha. Bacha, dozad. Já jsem dozad, bacha. Nedostal jsem nic. Nedostal? Mě utíká. Utíká, nestřílej po něm, ne? Já si přebiju. Hej, bacha dozad. Tady, vidíš? Jdu na tohohle ze zádu. Kamo! Já tě noknu, toto. Půlku v prdeči. Já ti to nemůžu dát. Sorry. Minus 100. Nice, jeden nice. Čů, jsem mrtvej. Pojď mi, kamo! Já tě nestihnu. Skvělý. Hej, ale on chcípl. Takže teďka jsou jenom 3 lidi. Proti mě. OK. Já to si nemůžu zvednout. Ne, protože tady bylo 5 týpků. No to a co? Tak já bych zašel za roh. Wow. To jsem neviděl. Ne, neviděl. Proč máš jenom jeden kill, kdy ti dal víc killu? Jo, dal. No tak proč máš jenom jeden, co tři ne? Dobře, 52 nebo 152? No. No tak to... Au. Au. Cože? Hej, what? Tak jestli ho... 121, cože? Dáme si normální. No, počkej, dáme si sniperky. Sniper. To už tam nejsou. Fuck, zkus to koukni. Nejsou tam. Co koukni? Dáme si klasik. Ok, klasický. Klasický mod. Klasický český mod. Pík? Mhm. Ok. Jaký máš rank? Jaký máš rank? Ok, ty. Já mám asi gold 3. Kámo, počkej. To si tady odklikej. Těčum, tady máš. Jo, tady. Dostaneš. Počkej, půjč můžu? OK. Ipfona. Ti, no bez uspa. Nepočkej ještě. Jsi klasicky tady to.
Máš ještě to. Když je můj rank. Teď je to dedulovat. Okej. Okej, okay, tak jdeme hrát. Jdem. Jdem hrát. Rozveď. Hrajeme lampu. Jdem, okej. Okay. Nevypnu to. Jdem hrát. 10 minut otáčíme, to dobrý. Kajže. Nula. Když jsi dostal, tak co ti? Co ti šíbe? No nic. Hej, tady se to načítá, že jsi půl minuty. Tobě. Ne. Ne. Tam úplně kam zavřený mobil. Co? Už tě vidím. Jo? Jsi tady. Skvělý. Mě to čeká na hráče. Hejte mi. Kde? No tři. A kde je prezent? Kde je? Jo, po 20 coinů. Plus jeden dia. Kamo, tak kde to je? Když to tady není, coinů. Tak co ti je? Plus 20 coinů. Tady je. Tady ty stromečky, co jsou za náma. Počkej vidíš na mě. Vidíš je tady ty stromky? Počkej tady. Jsem všechny už vybral. No, kamo, jak to jsi mi... A tam máš asi ještě, ne? Nebo? Já jsem to někdo vybral. To jsem byl já asi. Ej, tak proč jsem vybral všechno? Já jsem chtěl prostě dárky. On jich tam měl tak asi 5, nebo víc. Tak já mám 100 pro už 2 dia. Asi už 4000 už. Wow. Já 2, no. Ne, myslím, no 2. Pojď, máš elektrik. Wow, myslím, že tě načetlo. Máš elektrik? Pode mnou? Jop. Nikdo neměl parat a už jsme na začátku, vystupujeme na začátku, takže co ty víš? No takže ale, víš co? Hej, proč hraje jenom 48 lidí, když vždycky hrál 100 lidí? 50 hrálo. No, no. A jo. Jo, ale já si vždycky myslím, že... Hej, kámo, vidíš ty lidi? Mm-hmm. O, tak si koukni. Já se teďka... A to nejsou asi lidi, hej, tady. Hej, já mám stok, já mám ten stok, a ne, já mám stok 2, já mám dvojkovej, takže když budu mít trojkovej, tak nevím, co se stane, ale... A co máš stok 2? Co? Máš pistolku? Mám. Máš? Nemám žádnou zbraň, ale hej, rychle pár. Jo, mám. Jo, máš MP4. Ne, já mám broku. Aha. Na tu broku jde ten stok, jestli máš normální. Máš tu normální broku, nebo máš tu spas? Spas. Mhm. Tady ten máš dvojkový baťoch. I point. Kde? A tady máš i náboje do broky, takže. Pojď za mnou. Hej, počkej, já ti sem dám waypoint. Tak počkej, už jsem u tebe. Tam a máš tam waypoint. Já budu mít čtyřkovou vestu. Já ji nemám vestu. Ale tady je jedničková helma. Jo. A chceš ještě? Co? Nechci nic. Ty nechceš jedničkovou helmu? Ne. Tak tam je jedna navíc. No nechci. Ty máš? Ne. Tak si vem. Tam mám jednáš nějakou fakt rychlou palku. Nemám. Já myslím, že tu G22 nebo... Tak to mi je. Kamu, co máš za zbraně? M14 a MP5. Wow, nedáš mi aspoň nějakou. Možná. A ti dám pánvičku. Mám pěstě. Odzavuj pěst. Aká, týpek! Já jsem full dvojku, co? Tyk, týpek! Kde? Tak tamhle, tak to řekni. Ty vole, dostal za hodně. 47? 49, 36? 50, no. Kdo? Já mám tady, vole! Jo, a tak tam byl ještě jeden. A dobrý knok. Dobrý, tak já ho budu dělat. Ne.
20. Fakt dám dvě shotguny. A ty jsi žil do toho pohoru. Hej, já mám na MC stock. Wow. Chceš něco třeba? Třeba MPčko? MP5? Nechci, díkám. Hej, ale ta broka je taky hodně dobrá. Kera to spas? No, jak mám, jak jsem měl. Hej, víš, že Mka dává úplně skvělý hity. Já mám Mku. Máš Mku? Mám M14 a Mku. A pak mám ještě tu malou pistol. Já mám zóna za 3, 2. Ne, počkat, nechci dělat, čekuj. No, jo, dobrý. Kde? Dotákl se. Jde auto. Kde? Au, help. U hangáru. Víš ho? Jep. Má hodně hitu. Tak ho zabij. Dobrý. Pojď za mnou, zvedni mě, pojď tě zvednout, nenutí ho. Za mnou dělaj. Aspoň nám přivez auto. Máš metky ty? Hej, tak ale opulte! Jasně! On měl tohleto. Tak to jsou tři metky? Ne, mám dva. Já taky, že. Hej, on měl ten trojkovej stok. Já mám stok dvojkovej. Mhm. Naserat, ajdem! Hej, on dostal asi tak za 100. Kámo, víc, se healuju v autě. A kámo, on mi taky ubral za hodně, no tak za 20, hej. Protože... Čum, já kdyby jsem... Tím autem, že jo? Kámo, já kdyby jsem měl tu broku, tak by jsem ho dodělal na jeden hit, ale... Takže jo, já jsem měl blbou zbraň, kámo, to vidíš v replay, až ti to ukážu. Až na něco, až ty YouTube. Lidi, nebo vám... Se na tebe nebo se můžu kouknout od tebe, že? Okej, okay, no. Hej, vem to čtyřkový, to je lepší. Až si kam jedu. A ty spíš pro co jedu? Chci řídit. Ne. To by to Bugatti Veyron. Jo, on je dobrý. On je hodně rychle. Hodně, hej. Jde 150, ne? Pachá typ pok. Máš ho? Jo. Nebyť. Knok. Hej, tak ty smluvíš, jo? Jo, vloutím. Ty není mrtvý. Už nic jiného nechci, jo? Už mám plnej baťok. To mám dvojku, mám ty druhé 50%. Já jsem 86. Teď já mám ty náboje, já mám 183 nábojů. No, já mám 186. Ne, pojď pěšo. Počkej, vole, musím houbičky. Jsi houby. On si vzal ten granát. Má? On měl náboje do granátu. Ne, já ho mám, že ho do granátu mám tu. V baráčku. Hele, chceš broku normální? Jo. A to můžeš dát ten dvojkový stok. No právě, a chci? Až dole. Jo, všiml. Hele, kuše bez bez ne náboje. Hele, hele, ten bebop legendární. Bebop. Hele, chceš dvojkový foregrip? Už ho tam mám, hej. Co to je for gribe? Pojď za mnou. Máš pistolku? Jo. No já mám tu. Neber tu moto, neber to. A co? Tady to. Kde jsi? Wow, motorka. Ne, já jsem... Ber si ty náboje, ber si ty náboje. Já jsem jednou týpka zabil vybuchnutím auta. Hele, tady máš jedničkový stok, ale ty už ho máš dvojkový stok, že jo? Jup. Já mám trojkový na ty MC, ale nevím, proč to tam je, že já mám trojkový stok. Hej, já mám všechno na MC, já mám dvojkový,
trojkovej zásobník, trojkovej stok, dvojkovou skovu, legendární foregrip a... Kamo, čum, co, ježiš, je dobrá tady ta zbraň. Na dálku. Je, ale já ji nemám moc rád. Kamo, já jsem... Hej, já mám to samý jako ty, akorát, že já mám M-ku a mám na ní dvojkovou skovu. Hele, mám airdrop, tak dáme ho. Okej. Okay. Tak pojď. Kde? Já ho jdu dát nahoru na barak. A tam jde o týpci a tě můžeme zabít. Počkej, fakt? Ty máš airdrop jako no, dík takhle? Můj vlastní. Okej, okay, takže... Ten mini. Dám čubit. Jo. A já chci že vylutit. Co? A kde ho máš? On ten mi padá. Tak ale nebudeš mi ho čorovat. Tam nebudu. Jak je tady, jak je tohle, tak tam spadne. Já jsem se tím jednou zabil, omlouvám. A jednou schválně. Pojď do mě. A čím bude tady čubit? Ne, vidíš ho? Když se koukneš úplně nahoru s panvičkou, tak ho uvidíš. Oh, má kapr! To se ze mě děláš srandu. Já se na to vysedu, prdele! Kamo, ne, on ti zabil ten airdrop. Že jo? Jo. Si děláš prdele. Ne. Rip to mě věd. Lidi, tohle je fakt největší fail mýho života. Já jsem myslel, že budu knoknutej, že jo? Že mě zvedneš. Ale jo, vy. No jako... A proč to dělal Instagram? Nevím. Už vím, jak tady to video pojmenuje největší fail mýho života. Hashtag smrt. To se fakt nestalo, lidi, ne. GG, to se pak nastalo, ať mám like. Já vím. GG, já jsem chcípl, no. Dík za like. Okej. Myslím, že to byl mě jiný týpek, ale uvědomil jsem si, že... Takže lidi, to video je proto všechno, no, takže čus a já jsem fakt naštvaný, takže čusík kusík a čus.